Láďo, je tady první závod letošní sezóny Brněnský drak a ty se nám tady ukazuješ se zcela novou krásnou závodní technikou. Můžeš nám trošku přiblížit technické parametry tohoto závodního vozu? No, tenhle rok jsme se domluvili na tom, že postavíme nový auto, který je vlastně představený auto po Milanem Kašpárkovým, je to vlastně Audi TT DTM. Výkonově bychom měli být někde na 520-540 koních. Auto jako designově vypadá hezký, ale učíme se s ním, učíme se jezdit, učíme se s technikou, nejsem schopen odstartovat, zlobí nás elektronika. Testovali jsme v pátek, mysleli jsme si, že je všechno vychytaný a dneska od rána jedno veliké trápení, ale je to nový a musíme se s tím učit, no prostě. Jaké máš plány pro tuto sezónu? No, pro tuhle sezónu máme plány trošku se podívat do Evropy zase, protože jsme jezdili teďka vlastně s těma mýma Lotusama. Chtěli bychom jet velkou Evropu, proto jsme pořídili tuhle techniku a takže víceméně po Evropě se podívat. A co tvoje Lotusy? Lotus 9, VR9 má vlastně pronatou paci na celou sezonu, ten se ukáže v českém mistráku a 12 je teďka v jednání, možná si do ní sedne jedna slečna. Uvidíme tě i na některých závodech seriálu Liky Molibér Cup? Bojím se, když jsem dělal kalendář, který se kryje s Evropou a s tím a s mým pracovním vytížením a s tím, že vlastně mám 4měsíční miminko Matyáska, takže se spíš myslím, že se budu věnovat té Evropě a pokud budu moct, tak budu doma, ale nebráním se pěknému závodu někde přijet.